Ahoj všichni, tady opět Sáruš a já vás vítám u nového, třetího, čili posledního videa ze Švýcarska. Pokud jsem na něco v minulém videu zapomněla, tak je to určitě jeden z hlavních symbolů Ženevy, který můžete vidět i ze sousední Francie, nebo třeba při přistání či vzletu z ženevského letiště. Je to vodotrysk, který byl na konci 19. století vybudován z praktických důvodů. Postupem času se z něj stala jedna z největších turistických atrakcí v oblasti Ženevského jezera. I když aktuálně tento vodotrysk již mnoho let nedrží pozici nejvyššího vodotrysku na světě, stále si udržuje mezinárodní prestiž. Stal se vzorem pro další podobné vodotrysky po celém světě, například v jihokorejském Soulu, saúdsko-arabském Jedanu nebo třeba v Dubaji. No a jeden z důvodů, proč jsme vůbec do Švýcarska jeli, bylo navštívit Mont Blanc, čili nejvyšší horu Evropy, vypínající se v Montblanském masívu na francouzsko-italském pomezí do výšky 4807 metrů. Mont Blanc je tradičně považován za nejvyšší vrchol Evropy, avšak z důvodu nejednotné metodiky pro přesné určení evropsko-asijské hranice bývá tento titul připisován i kavkazské hoře Elbrus, který má 5642 metrů nad mořem. Hornina, týčící se do nadmořské výšky 4792 metrů, je kryta ledovým příkrovem o proměnlivé tloušťce 14 až 23 metrů. Při expertním měření provedeném v září 2009 byla výška hory stanovena na 4810,45 metrů nad hladinou moře. Tady to je nejdelší telekabina bez sloupu. Nejdelší jakoby zavěšené lano. To jsem nepotřeboval. Ne, asi jako to. Ale jenom na světě. Jenom na planetě Zemi. Další měření roku 2013 ukázalo výšku 4810,02 metrů nad mořem. A dle měření z roku 2021 je nadmořská výška vrcholu 4807,81 metrů. Mont Blanc je tvořen horninami krystalinika, žula, rula a břidlice a je pokryt mnoha ledovci. Lapka. Takže vítáme všechny příznivce německého jazyka. I těch neněmeckých. A vítáme vás na Mont Blancu, teda až na to, že na Mont Blancu nejsme. Na druhé nejvyšší hoře Evropy. A je tu krásně, je tu teplo, Je to docela vysoko. svítí nám sluníčko, počasí je delikátní, přímo k nakousnutí, no a máme se dobře. Máme se dobře. To bude určitě tam ten Vietnam. Jsme zadali. Po východním úbočí Mont Blancu vede vysutá lanovka z francouzského Chamonix do italského města Courmayeur. A prvovýstup na vrchol poprvé vystoupili Francouzi 8. srpna 1786 Jean Balmat, hledač drahokamů, a Michael Packard, lékař, který právě Balmata přesvědčil, aby získali cenu neboli vypsanou odměnu za výstup. V Chamonix mají také sochu. První ženou, která zdolala Mont Blanc, byla 14. července 1808 Maria Paradisová, což byla chudá služebná z Chamonix, která se později horolezectví již nevěnovala. První fotografie na vrcholu Mont Blancu pořídili bratři Louis Auguste Bizon a Auguste Rosalie Bizon roku 1861. Putovalo s nimi 25 nosičů technického vybavení. Museli nahoru dopravit celou temnou komoru včetně kamínek na rozehřání sněhu, vše okolo 250 kg.
Fotografie byly provedeny s využitím kolodiového procesu na velkoformátové negativy, často až 30 x 40 cm. No, skvělý, jako. To jde jako málo. To Dudyho umí vyškolit víc teda. Uvolni se, jo. A teďka zády. Zády. To je normální. Ale projeli dobře. Kolikej? To jsme včera trénovali. Už neslyším vůbec. Pust trezor. To je pro pojišťovnu. Asi jo. Teď by se to mohla třeba strhnout. Vykráde, nikdo neví dnes kdo to tenkrát dnes nikdo nebyl dopáden. Šerif hrál celou noc Mariáš, zbílo paní v kostnici. Mer de Glace, ledové moře, je údolní ledovec ve Francii na severním úbočí Mont Blancu v Savojských Alpách. Systém ledovce, včetně ledovce Einzelgletscher, je dlouhý asi 12 km a má celkovou rozlohu 32 km čtverečních. Vrstva ledu dosahuje tloušťky 300 až 400 metrů. Je tak největším ledovcem Francie, i když údaje o jeho velikosti se liší, vzhledem k množství postranních větví a také k postupnému odtávání ledu v důsledku globálního oteplování. Ježiši, to je rychlý. OMG, hoho. Ledovec objevili roku 1741 angličtí cestovatelé William Windham a Richard Pococke. Z vyhlídkové plošiny sestupujeme pomocí dlouhého schodiště zbudovaného na úbočí ledovcového údolí až k samotnému čelu ledovce. Cestou míjíme značky označující místa, kam ledovec zasahoval v určitých letech. Poslední z těchto značek nesou relativně nedávná data. To vůbec poslední je datována k roku 2015. Pomocí nich si člověk může uvědomit nejen to, kam až ledovec dozasahoval před 100 lety a jak obrovská masa ledu musela od té doby zmizet, ale i to, jak velký kus ledovce zmizel za posledních 5 let. Na schodiště navazuje systém kovových můstků, které nás zavedou ke vstupu do ledovcové jeskyně Grotte de Glace. Tato jeskyně, v jejímž nitru lze obdivovat krásné ledové sochy, je do čela ledovce uměle vybudována již od roku 1946. Díky nestabilně ledového tělesa se však musí každý rok obnovovat.
A poslední zastávka byla v Chamonixu, které tedy leží pod Mont Blancem. My jsme si ho mohli projít a poté jsme jeli domů. No a to tedy znamená, že je i konec tohoto videa. Já vám děkuji za vaši podporu a mějte se krásně, nezapomeňte na like, odběr a komentář. Díky, papa, Sáruš.